Welcome. You can play a song, almost any groove. We can break it down, break it down. Hey, you can play a song. Takže tady bude rozhovor s prvním s Lukášem Menšíkem, takže pane Menšík, jaké to bylo, když jste dával gola svého prvního? No, jako výborně to bylo, takový dobrý pocit mu to tam dát. Jo. Tak musíte jenom mít gol, ne? Dobře, děkujeme vám. A rozhovor tady s tímto hráčem s Eldou. Přezdívku má Elda, ale pravý jméno je Ondřej Hruban. Ale říkal mu Elda, protože jeho vzor je Eliáš, podle čísla 26, omlouvám se, pardon. Tak tady pane Eliáši, tady máte mikrofon. A prosím vás, počkej, pojďte takhle sem, pane. Tak, děkuji vám. Tak jaký to bylo, pane? No, výborně, víte jak, jako já se stěžu. Vůbec máme kolik nějak na ty díry, jo, jako já se stěžu, víte. Hráči dobrý, tady padají, požijte, buď radši. Tady kosina, tady můj bracha, jo. Všechno tady máme, kresné, kabiny, všechno prostě, já se nežiju. Děkuji vám. Rozhovor bude s Ondřejem Kosinou. Prosím vás, Kosáku, prosím vás, řekněte mi, jaký to je? Tak určitě, jako je to skvělý požitek jako z té hry. Prostě jako... Máte nějaké problémy? Prostě jako ten trenér, to je úplně buzera. Prostě ten trenér, jako to nejde, no. Takhle. Vy jste moc vysoký, já mám jenom zabranou pusu, ale ne, to je pohodě. To je na piču, takže to oddal, vole, jo. Dejte mu bracha, jo, když ho bracha. A tady to... Teď bude s nejlepším hráčem na světě. Nazdar Martino, jaké to je? No, jako, víš co, já dávám góly, je to dobré, jo. Tady to jsou moje brachové všechno, jo. Jo. Já jsem ten nejlepší. Děkuji vám za hlasy, které jste mi poslali. Tady brácha můj Turblič, tady Kosina. A tady bude někdo Trubkyně. Takže děkuji vám. Vám děkuji. Solkíčko Ondry Hrubana. Trubkyně, Rezinel Trubkyně.
Ale bude tam hudba kus, jo. Držku pořádno, rozsekej si. Ježíš, tohle to nic není. Rozsekej se pořádně, hoď tam tučňáka. Dobroš!